Pozor, pozor, prostě to tak, už nemůžu. Jo, už je chytla. Vyhrál, jo. Úplně normálně si vyhrál, jo. Úplně si vyhrál, to je pašák, ano. Ricky, drž. Drž, výborně, Rickinku, drž. A to teda nevím, ale kdo půjde domů. Ne, Ricky, drž. Drž. Šito, to je dobře, to je on čo. Tak, to je pašťák. Ty to pěkně chytne? No, to je ono. No, mi to nedávej. Příště se přištavme. Nedej se. Chci hrát si. Nedej se. No, dnesky bychom si neměli požádat o dup asi. No, třeba u Providence. Výborně, Ricky. To je hodný kluk. Drž. Thank you.